Jo, vítám tě u nového videa a hodně mých kamarádů mi psal: hej, Davidáku, ty jsi v Alkanevo videu, jak jsi to udělal? No, já jsem hrál jeho customky o podložku a myš. Ale nečekal jsem, že z toho bude video na tenhle kanál. Já jsem myslel, že to bude video na kanál Alkan Extra. A myslel jsem si to, ale nebylo to tak. Takže pustíme si moji reakci na to. Tady vidíte, že to mám rozkoukaný už, ale tady dáme si to od začátku a od té 5. minuty 50. 42, byl jsem tam nějak na minutu, to už mě udělalo strašně šťastnýho. Tak jdeme se to pustit na to. Točíme se webovku a jdeme se to pustit. Pod střížkou a už mi to nikoho nehledá. No jako vy, když nejste pod střížkou, tak jste reálně strašně easy target, no. Davizák potržítko. Vychválil mi jméno a poprvé člověk řekl moje jméno správně. Buď to říkají David Zak nebo Davizák a prostě říkají to takový to Davizák. Prostě takový to prostě divný. Ale Alkan to řekl správně, což jsem strašně šťastný a vychválil mě, že tam mám potržítko. Jenom kvůli němu ho tam mám. Jo. Tady mě i chválil, kámo, jsem byl tak. Já jsem tak vyklepaný. Tady jsem měl čekat a dát mu za 150. Jako tady jsem to měl načárčovat, no. Nenechá se, kámo. Nenechala se. Až toho máme reklamu. GG. Hey, GG's, bro. Teď můžete vidět, že jsem strašně rozklepaný a že tam postavím 3x víc stěn. Koukejte. Koukejte, jak jsem postavil 3x víc stěn prostě. Moje chyba, jo, ale byl jsem strašně vyklepaný, že jsem nepostavil prostě to. To nejde popsat, já jsem byl strašně vyklepaný, jsem byl strašně. No, byl jsem šťastný. Nenechá se jako Tak střílet tím tady, mě Alkan. renegatka. Teď jsem dostal bídu. Kámo, vůbec si to nenechá líbit. Normálně Tak se a renegaty teďkon se teď sám dostal agresor, on bídu pojďte. i já. Pojďte. Já jsem ho měl pušovat, ale já jsem udělal chybu, že jsem to dipoval. A já nevím, jestli tam byl další hráč, nebo něco takového. A už tady máme jinýho týpka, ale to jsem prostě já. Vidíte ten nahoře, to jméno? To jsem kámo, kdo by to čekal, že tam budu v tom videu. Jako to nebylo na mý bingo kartě. Jako popravdě už jsem potkal i Top Mitrandera, youtubera, určitě ho všichni znáte, já vám sem dám jeho kanál. Najdu vám screenshot, doufám, že ho najdu, kde jsem s ním byl na jeho keří lokaci a taky jsem z toho byl neskutečně šťastný, protože ten den jsem měl narozeniny, to si úplně pamatuju. To mi udělalo takovou radost, že to jsem byl taky šťastný. A tohle je jak tady, no, to bylo v tom měsíci taky, kdy mám narozeniny, takže 8 je hodně šťastný číslo. Jakoby moje nejoblíbenější číslo 8, narodil jsem se v srpnu, 8 číslo, takže to je takový logický teda, co? Tak já děkuju, že jste dokoukali video. Čego.